to smrdělo tolikrát. Ano. Jenom, že teďka, že jo, už je to, tam není žádná barák, nic. Tak jako mám fakt já fotku, jo. Teď je to na tvrdo, no, prostě poslední padá hotovo. A oni si myslí, že se ta liga přece jenom uzavře, jo. Ano. Jak s tím přišli, s tím nápadem. Ano. Nevím, ale podle mě to byla docela prasárna. Tak ji pojď sem. Už mají daný nějaký podmínky, tak bych to prostě, nevím. Tak peněz, co v tom město utopilo. Jo, a ještě utopí. Kolik lidí oni tam platili a za co? No, ano, a hlavně mi teďka vyzorujou oproti fotbalovému stadionu, ať se podívají, kde je fotbal. Ať se podívají, jak to tam vypadá. To je poslední místo ve centru města, který je úplně katastrofální. Start. Ale jako díky za tip na ty zvířata. No, to je jako využije, moc tam bude. No, tak ten červen by, já někdy tam jedete. No, někdy červen, červené to je, myslím, že... To už budou odrostlý ty mrňavy. Jo, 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 to může být jasný, tak jo. Nebývá často. Ten pravý zatáč. Ano. Dává se na čas.